Oči všech se v posledních hodinách upírají směrem k Mikovicím. Požár haly v areálu Bitfood byl nahlášen ve 14 hodin. I po 6 hodinách je požární poplach stále na 3. stupni. Na místě zasahuje také výšková technika. Na místě proběhlo střídání důstojníků a některých jednotek. K 21. hodině jich zasahovalo 25. Požářiště bylo přeskupeno na dva úseky z původních 3. Může to být z toho důvodu, že třeba víc těch cisteren nebo víc těch sil a prostředků je soustřeďováno na jedno místo. Ochlazují sousední haly, kde jsou údajně ještě tlakové nádoby, tak aby se ten požár nerozšířil a nebyly z toho nějaké jiné nebezpečí. V této chvíli mělničtí kriminalisté šetří příčinu a okolnosti požáru průmyslové haly v Kralupech nad Vltavou. Žádné osoby nebyly zraněny a evakuace okolních budov nebyla nutná. Nemáme mnoho přesných informací, protože nemůžeme do těch budov, ale tak, jak jsme schopni zjistit, tak v podstatě nám vyhořila ta naše výrobní část té naší továrny, kterou máme, a myslíme si, že to nezasáhlo sklady, které máme v Kralupech. Požár se bude likvidovat do pozdních nočních hodin. Z tohoto důvodu byla také dočasně oboustranně uzavřena komunikace v Růžovém údolí. V Zeměchách bylo zřízeno provizorní čerpací stanoviště za účelem plynulé dodávky vody k hašení. Byla tam na místě chemická laboratoř, která tam prováděla měření s tím, že sice žádné hodnoty tam naměřeny nebyly, ale přesto vlastně v Kralupech bylo doporučeno nevětrat. Každopádně si myslím, že by bylo dobré, kdyby občané nevětrali, zavřeli okna. Nechci říct, aby nevycházeli, to asi ne, ale snažili se chvíli teda to vydržet. Oni také lítají v ovzduší ty zbytky těch papírů a všeho možného, že jo, takže toho prachu, takže ať si trošku lidi dají pozor. Veronika Elznicová, Kralupy TV.